Dobré jitro, dobrý den, vítám vás slovy, která jsem našel v žalmu 66. pro dnešní den. Hlahol Bohu, hlahol celá země, pějte žalmy k slávě jeho jména, jeho chválu šiřte chvalospěvem. Řekněte Bohu, jakou bázeň vzbuzují tvé činy. Pro tvoji nesmírnou moc se vtírají v tvou přízeň i tví nepřátelé. Ať se ti klaní celá země a zpívá ti žalmy, ať zpívá žalmy tvému jménu. Amen. Pojďme vzdávat Pánu Bohu čest a chválu, přesně tak, jak nás žalm vyzval. Sláva Bohu, země, nebe, dílo tvoje chválí tebe, Bože svatý, Otče náš. Žalm a má tentokrát číslo 68. Děti, sestry, bratři, přátelé, naši milí hosté, pojďme se na začátek modlit a vzdáme Pánu Bohu čest i tak a vyprosíme si požehnání. Pane Bože, jsme tady po krásném týdnu prázdnin. Jsme tady také po týdnu šílených starostí a různého vyvádění. Jsme tu v tuhé zimě a jinde zase na téhleté zemi se nám lidé pečou. Jsme tu v té tvé kráse, kterou ale nedovedeme vždycky ocenit a ani obsáhnout. Přesto se před tebou klaníme spolu se žalmistou a vyznáváme, že tvoje dílo vzbuzuje bázeň. Snad jedné věci dnes rozumíme. Je tvému dílu odpuštění. Děkujeme ti, že pro Ježíše Krista si odpustil naše viny a že jsi i nám dal ku podivu svého svatého ducha. Proto se před tebou klaníme a pokorně prosíme o požehnání celé neděle. Nejen pro nás, ale i pro ty, kteří tu být nemohou. Pro stáří, pro nemoc, pro všelijaké vnitřní zmatky, pro práci,
ale i pro jiné věci, které jim brání. Myslíme na svět kolem sebe, na svoje sousedy, přátele, nepřátele, i na ty, na kterých leží tíha rozhodování. Prosíme o tvoji milost pro všechny, pro tvé stvoření, abychom se v bázni před tebou i dnes, i další týden mohli klanět. Amen. Děti, já potřebuji dneska vaši pomoc. K vás prosím, abyste se zcukli sem dopředu. Hele, máte z něčeho radost? Z čeho jste měli radost minulý týden? Z lyží. Že jo? Z čeho ještě? Že jsem mohl být 3 dny s bratrancem. Že jsi mohl být 3 dny s bratrancem a maminka nehlídala, kdy chodíš spát. Jasné. Z čeho máte radost? Z čeho jste měli radost tenhle týden? No pověz. Že jste měli prázdniny. A já o vás vím, že jste měli prázdniny na sněhu. Je to tak? Výborně. A teď si představte, že přijde někdo a tu vaši radost vám zkazí. Co chceš udělat? Třeba škola. To stačí, že jo? Já mám další. Hele, ale ten zavážem, jo? Honko, prosím tě, že mi ho zavážeš, až ho nafouknu. Víš, jako tady nahoře zavážeš. Stačí, ale by ne taková velká rána. Prosím tě, zavaž mě ho. Ale pořádně, jo? Na 2x. Utáhni to. Výborně, skvěle. Tak, a ještě to jednou přetáhni. Výborně, děkuju ti. Život je ale těžký. Vždycky. Neboj, nebude. To bude jenom malá rána. Ale existuje vždycky způsob, jak říct, že ten život je těžký, ale nezničit ho. Že to znáte? Znáte to z fyziky třeba, že jo? Nebo co máte ve škole? Máte už fyziku? Podívejte, je způsob, jak balónek napíchnout a nezničit. To znáte, že jo? No, tak já vás nebudu moc poučovat, jen vám chci říct, že všechny těžkosti, které přijdou, včetně školy, která na vás teď přijde a nemáte ji rádi, určitě ji nemáte rádi, tak že se dá přestát a že všechna krása, kterou máte, nemusí prasknout. Víte, proč to nepraskne? Pověz mi to, když to znáš. Pověz mi, proč to nepraskne. No, ale musí se to propíchnout v místech, kde ten... Ano, musí se to propíchnout v místech, kde ten balónek není tak natažený. Tadyhle natažený a stačí dotek a pic ho. Ale tadyhle u toho konce a tady na té špičce, i to vidíte, že je tmavý, tak tam to vydrží. I váš život lecos vydrží. Jenom musíte najít to správné napětí. I vám to vydrží. Ať vám Pán Bůh žehná do školy, do všech věcí, do školky, do jeslí, či do všeho, čeho půjdete.
Brodník utíká. Já už jsem to stihl předtím, brodníku. A kdo z vás si to chce vyzkoušet doma? Vemte si. To jsem zvědav, jestli budu mít úplně pro všechny. Andro, mám pro všechny. Konec, to snad bylo na počet. Broníku, ale pro tebe budu mít a pro vás, kluci, taky já ještě seženu, jo? A ještě než půjdete do besídky, tak já si na kazatelnu pozvu jednu slečnu. Ano, tebe. Prosím vás, slečno, pojďte blíž, ať je vás slyšet, ještě kousíček takhle, já tady mám to povídátko. Mohla byste nám říct, jak se vlastně jmenujete? No, volám se Patricia Holíková. Patricia Holíková, ale tak se vám neříká, že jo? No, nechávám si hovorit Paťa, protože Patricia je moc dlouhé, tak Paťa je zkrátka od Patricia. Takže toto je Paťa. Já jsem vás sem pozval proto, že jste mě v minulých týdnech, dokonce opakovaně, vyjádřila touhu po křtu. Je to tak? Je to tak. Jak jste na to přišla a proč vlastně chcete být pokřtěna? No, já jsem vlastně už jako malé dítě hledala věru a Boha. A teraz si chcem akoby splnit to, po čem jsem toužila od začátku. To znamená, vyrostlo to s vámi postupně? No, na to právě jsem přišla až na střední, ale o tom potom. A když už jsme teď práskali ty balonky, tak byly všelijaké těžkosti, nebo proč vy jako Slovenka jste zrovna tady a co tu děláte? No, já jsem vlastně přišla studovat fakultu reštaurování, je tu odbor, který na Slovensku nie je. Tak jsem přišla za tím odborem. Na střední škole se za mnou rodiče přestěhovali po roku studia, zatím se nepřestěhovali sem, ale... I to se může přistát. A rodiče jsou teda věřící určitě? Ne, ani trochu, no. Vlastně mama, by som povedala, doslova Boha nenávidí, tak... Dokonce. Tak se se mnou občas hádá, ale to nevadí. A kdy ji můžeme nejdříve potkat, tu vaši maminku? Já jsem se dozvěděl, že pořádáte středověkou hostinu, no. Tak si vezmu talár, přepásám se páskem, musím si ale sehnat ještě nějakou kapuci a půjdu tam jako potulný mnich, tam ji potkám. To bude dobré. Určitě přijde, no. A bude tam robiť trošku asi trapas, ale matky to robí. Tak se na ní velice těším. My máme s Paťou teď před sebou čas přípravy ke křtu. To ne proto, že bych jí nevěřil, ale poté, co veřejně požádá a poté, co jí vyprosíme ochranu a pomoc, se odvíjí doba, ve které si ona sama má ověřit, co všecko o Ježíši Kristu, do něhož se svojí vírou ponoří spolu s námi, co všecko o tom Ježíši Kristu ve svém životě nejen ví, ale má zažito. Budu ji provázet tak dlouho, jak to bude třeba. Vůbec nemám nějaký předpis na to. A na konci té doby se spolu se mnou bratři starší či sestra starší rozhodují, jestli jí poskytneme křest a přijmeme ji do společenství sboru, což spolu souvisí. Tak teď udělám to první, Paťo, s dovolením. V tradici, když ty seš ta středověká tradice a restaurátořina, tak se povětšině znamená rozum, znamenají se oči, znamenají se ústa i uši. Já na to nemám křižmo, tedy olej, tak to nedělám. Ale Pane Bože všemohoucí, před tvojí tváří prosím, aby ses postavil jako stráž u života Pati, aby si ji držel ve svých rukou, aby si ji vyučoval, vychovával, vedl,
a dovedla až do věčnosti. A na téhle té cestě, na samotném začátku, který smíme jít spolu, abys nám pomáhal a byl nám blízko. Svěřujeme ti jako společenství a rádi budeme doprovázet na této cestě. Buď požehnáno tvoje jméno. Pro Ježíše Krista voláme, nebeský Otče, s důvěrou v moc Ducha Svatého. Amen. Tak tě vítám, jak se říká někdy, do katechumenátu, tedy do přípravy ke křtu. Děkujeme. Posaď se a děkuji ti za to hrdinství. Za to hrdinství, že jsi sem přišla. A protože máme příležitost, a to bych taky rád ještě spolu s dětmi, vysílat tuhle tu neděli misionářku, tak Jano, prosím tě, pojď sem a prosím tě, Ondřej a Matyáši, moji milí starší, abyste přišli spolu s ní. Jana ve čtvrtek, je to tak? Odlepí kolečka letadla od země a přistane po nějakých mezipřistáních až v Indii. Bude nám samozřejmě posílat zprávy a my je budeme rozesílat či pověsíme na našich sociálních médiích. Ale to by bylo málo. Chceme ji provázet a chceme ji vysílat a svěřovat Boží ochraně. Člověk nikdy neví, koho potká v Čechách a v Indii. My potřebujeme Boží ochranu a Boží pověření ke svému životu. Tak se teď za Janu budeme modlit spolu s vámi, děti. Je to naše Jana, tak ji tak vyprovázíme a taky budeme tak vyhlížet, jo? Tak Ondro, Matyáši, modlete se spolu se mnou. Pane Bože, chválíme tě a děkujeme za to, že ty jsi který je před námi, prosím tě o to, aby si šel před Janou a aby její cesta byla tvoje cesta. Prosím tě, aby si ji chránil a vedl, aby si dával poznávat svoji vůli, lepší moudrosti, aby poznala tvoji vůli a pochopení. Prosím tě, aby si chránil před zlými lidmi, aby si chránil před nemocí, před úrazem. Prosím tě, aby z té její cesty zešla tobě čest a sláva. Amen. Amen. Pane Bože, moc díky za to, že Jana má srdce služebníka a že kývla dokonce i na tak odvážnou dobrodružnou výzvu, jako je Indie. Prosím za to, abys taky na té cestě provázel, prosím, aby si ochraňoval od všech různých komplikací, co by mohly přijít. Prosím za její zdraví, prosím za lidi, se kterými se bude potkávat. Prosím za to, aby tak si ochraňoval tak, aby se mohla v klidu soustředit na tu službu, kvůli které tam jede. Prosím za to, aby její služba byla požehnáním pro ty děcka, prosím, aby byla ta služba požehnáním i pro ně v růstu ve službě a prosím moc za to, aby ta cesta byla přínosem pro tvé království. Prosím za to. Amen. Amen. Jano, ať ti Pán Bůh dá ve všech těžkostech, aby tvůj balonek radosti nepraskl. Aby se vždycky našlo řešení, kterým projdeš, a kterým dojdeš až do věčnosti a k nám zpátky. Pokorně prosíme, nebeský Otče, abys byl blízko Janě, abys jí chránil od zlého a žehnal jí. Aby si nad ní vždycky rozjasnil nejenom sluníčko, ale také svoji tvář a byl jí přitom milostiv. Prosíme za to, aby vždycky našla vlídnou tvář, ve které se k ní obrátíš ty sám a obdaříš jí pokojem. Děkujeme ti za to, že jsi nás slyšel. Amen. Vám děkujeme za 20 320 korun, které se vybrali, myslím, že to tak je, které se vybrali na cestu a pojďte teď povstáním dát najevo, že za ní stojíme. Děkuju vám. A Jano, chceš nám co říct? Řekni to z mluvítka, ať tě slyší všichni, prosím tě. Děkuji vám, bratři. Tak, moc vám děkuji za podporu
jak tu finanční, která překryje vlastně mý náklady a cestu tam. Zároveň vlastně staršovstvo ještě uvolnilo z minulý sbírky kavárny 10 tisíc, které jsou určeny přímo na školu, protože tam se stává, že prostě najednou je občas něco koupit a řešit a Indové to neřeší, takže většinou to tam řeší ty misionáři, tak první zpráva je, že budeme vlastně jako sbor kupovat do školy tiskárnu, což se vlastně jakoby setkalo s ohlasem, ten Sány psal, že to je skvělý. A další věc, kterou vám chci říct, moc vám děkuju za modlitby, protože vlastně už to prožívám teď. Vy, kteří jste v té modlitební skupině, tak víte, že jsem měla problém se zubama, tak ty jsou vyřešený. Pan doktor před dvěma dníma mě vlastně jako kompletně zadělal zub a vypadá to, že prostě od té doby, co se o to začal starat, takže je to bez problému. I Martin psal, že i on má nějak, jako, není to asi tak úplně dobře, nebo není to tak dobrý jako u mě, ale říkal, že to není snad takový problém, ty jeho zuby. Martin je člověk, který tam se mnou jede a bude tam tři týdny až měsíc, takže jako pro mě nakonec se rozhodl tam bejt, protože měl cestovat po Indii a to pro mě je to luxusní bonus, že vlastně tři týdny až měsíc tam budu s člověkem, který tam byl několikrát. A myslím si, že tak jako se těším, že mě tak trošku uvede do ty situace tam, do ty kultury tam, protože jako očekávám, že to bude úplně jinak, než jsme asi zvyklí. Já nedokážu si to představit. Takže vám moc děkuju a určitě se budu snažit psát, jak to jen Wi-Fi a elektrika dovolí. Tak jako, co teď momentálně řeším, je limit zavazadla. To jako asi dneska večer budu rozpočítávat, co musí přijít z batohu ven. Ale jinak musím říct, že se fakt těším. Že se těším a uvidíme co to dá. Možná se vrátím jenom k věcem, který mám na starosti já. Od teďka, prosím vás, už ode dneška, co se týká financí, když budete něco potřebovat, obracejte se na Slávka. Slávek má u sebe pokladnu, takže bude vám dávat vyplácet peníze a zároveň, když v keši budete mít nějaké dary, tak na Slávka. Ten by měl mít povědomí, má přístup i na účty, takže kdybyste někdo něco potřeboval, tak zkuste za ním a určitě oni najdou řešení, co s tím. Tak děkuju. I my děkujeme. Janu jsme tedy vyprovodili. Víme, že její povinnosti dočasně přebírá bratr Slávek Beňa. A ještě dneska nás vyprovodí uvedením záležitostí finančních a hospodářských při členském shromáždění. Pojďte zpívat písničku a děti hned po ní nebo při ní, nebo jak vám to vyjde, jak vás učitelé zvednou, utíkejte do besídky. Písnička zpívá o lásce k našemu Pánu Ježíši Kristu, o klenotech, mezi nimiž je on sám tím nejkrásnějším. Kdyby někdo, tak v knížce s číslem 89. Já jsem na ní úplně zapomněl. No ta Kunzergruppe, tak se na mě nezlobte. Já tak žiju těma věcma dokola. Já vás pozvu potom, vám to nevadí. Vy do besídky nejdete, že jo? Ne, dobře. Ještě ne, dobře. Sorry. Pájo, Čendo, Lenko, Davide, Trapas.
rodina, všichni národové velebného, všichni lidé, neboť je rozšířena. Námi milost jeho a pravda jeho na věky. Haleluja. Chvalte Hospodina, všichni národové, velebte ho všichni lidé. Chvalte Hospodina, všichni národové, velebte ho všichni lidé, neboť je rozšířena nad námi milost jeho a pravda je na věky. Haleluja. Neboť je rozšířena nad námi milost jeho a pravda jeho na věky. Haleluja. Řečením, síla i moc, úcta i dík tobě na věky náleží. Haleluja, sláva, čest i chvála s dobrořečením. Síla i moc, úcta i dík tobě na věky náleží. Přišel si plamenem zažehnout, hnoty vírou jen doutnající, změnit pustinu, zahradu rozkvitlou, v srdcích bez lásky strádající, v srdcích bez lásky strádající. Haleluja, sláva, čest i chvála s dobrořečením, síla i moc, úcta i dík tobě na věky náleží. Haleluja, sláva, čest i chvála s dobrořečením, síla i moc, úcta i dík tobě na věky náleží. Svatý se dotýkal nečistý, sloužil ten, kdo měl být uctíván. Král umýval nohy svým poddaným, nevinný za hřích byl potrestán, nevinný za hřích byl potrestán. Haleluja, sláva, čest i chvála s dobrořečením, síla i moc, úcta i dík tobě na věky náleží. Haleluja, sláva, čest i chvála s dobrořečením, síla i moc, úcta i dík tobě na věky náleží, tobě na věky náleží.
svých starostí, smutků, úzkostí. Přišel ten, kdo má tě rád a zbytě vyprostí. Do tvých starostí, smutků, úzkostí. Přišel ten, kdo má tě rád a zbytě vyprostí. Králu, král, pánu, pán je nám bez rozdílu všechněm zvěstován. Králu, král, pánu, pán je nám bez rozdílu všechněm zvěstován. Do tvých starostí, smutků, úzkostí, přišel ten, kdo má tě rád a zbytě vyprostí. Tvých starostí, smutků, úzkostí, přišel ten, kdo má tě rád a zbytě vyprosí. Králu, král, pánu, pán je nám bez rozdílu všechněm zvěstován. Děkujem za skvělý klavír, úplně jinak nahřátý. Díky, Čendo, Pájo, Lenko. A někdo vám určitě chyběl, tam se budu muset omlouvat specificky, že? Joj, joj. Já začnu odsud a pak budem zpívat ještě tu kancionálovou písničku, kterou se ohlásil. Chtěl bych vám dnes alespoň několika slovy říci něco o radosti. A když už čteme o radosti, tak se čte nejlépe z knihy Kazatel, a to hned z 2. kapitoly. Řekl jsem si v srdci, muže, teď to zkusím s radovánkami a popřeji si dobrého. Ale také to je pomíjivost. O smíchu jsem řekl, je to střeštěnost. O radosti pak, co to provádíš? Usmyslel jsem si, že své tělo osvěžím vínem, ačkoliv mé srdce tíhne k moudrosti. A že se chopím té pomatenosti, dokud nezjistím, co dobrého pod nebem mají lidští synové z toho, co konají ve vyměřených dnech svého života. Podnikal jsem velkolepá díla. Postavil jsem si domy, vysázel vinice, založil si zahrady a sady a z nich vysadil všelijaké ovocné stromoví. Zřídil jsem si i vodní nádrže pro zavlažování lesních porostů. Nakoupil jsem si otroků a otrokyň a měl jsem i doma narozenou čeleď. Stád skotu a bravu jsem měl víc než všichni, kdo byli v Jeruzalémě přede mnou. Nahromadil jsem si také stříbro a zlato a zabral si i vlastnictví králů a krajin. Opatřil jsem si zpěváky a zpěvačky i rozkoše synů lidských, milostnice. Stal jsem se velikým
a předčil jsem všechny, kteří byli v Jeruzalémě přede mnou. Nad to při mě stála má moudrost a v ničem, co si žádali mé oči, jsem jim nebránil. Svému srdci jsem neodepřel žádnou radost a mé srdce se radovalo ze všeho, za čím jsem se pachtil. A to byl můj podíl ze všeho mého pachtění. I pohledl jsem na všechno, co bylo mýma rukama vykonáno, na své klopotné pachtění. Ale všechno je pomíjivost a honba za větrem. A žádný užitek z toho pod sluncem není. Tak jsem vám prásknul balónek a měl bych skončit s kázáním o radosti. Ale já budu kázat o radosti a budu kázat spolu s kazatelkou, jak se někdy říká, ne kazatel, ale svolavatelka shromáždění, tedy ženského rodu, která vyspovídala nějakého orientálního velmože. Někdy se říká, že to mohl být Šalamoun. Tak teď pojďte zpívat tu ohlášenou písničku. Nad všechny klenoty ty jsi krásnější. A potom slezu dolů a budu kázat zase od stolku dnes. Si připravím doprovod k obrázkům. Jako lidé hledáme cestu, jak se dostat k radosti. A to obecně. Jsme hledači radosti. Tak jsme nastaveni. Co všechno jsme schopni udělat pro svůj dobrý pocit, nebo pro potěšení druhých, nebo pro dětský úsměv, nebo za pár dní je Valentín, pro úsměv svého partnera.
Lidský život je však až příliš často plný hořkosti a smutku. Profese recepčního stevarda křesťana si žádá úsměv určitého typu, a to ať se děje, co se děje. Jenže my si moc dlouho nevystačíme s takovým úsměvem, který je jako uniforma věřícího. A já vám dnes chci ukázat jinou cestu, cestu k radosti, ale nejdřív vám představím pečlivější analýzu. Ano, zvlášť život věřících lidí bývá plný hořkosti a obviňování. Je to dětské chování z puberty, ale postihuje nás občas i ve stáří, když nám docházejí síly. Proč je takové sebeobviňování, či obviňování obecně, nebo hořkost tak časté u náboženských lidí? No, z prostého důvodu. Věřící totiž mají dojem, že tím, že uvěřili, našli viníka. A že je možné ho donutit, aby udělal změnu. Tak ať je tím viníkem Pán Bůh, o němž mluvíme hořce, protože nám zdá, že nedělá nic, co by měl. Prosím tě, připrav mi náhradu, něco se děje. Že nedělá, co by měl, nebo že se mu to stvoření prostě nepovedlo, nebo že ještě nepřišel zase zpátky na zem, nebo že ještě neodsoudil ty, které by bylo dobře odsoudit, že ještě nezachránil ty, které by bylo třeba zachránit, že ještě neuzdravil ty, které by bylo třeba uzdravit. Když tohle všechno na nás dopadá, tak se to téměř nedá ustát. Dneska jsem technicky vybaven všem způsoby. Ale dost možná také za viníka označíte sebe sama. To věřící lidé také dělají, nejenom, že nasazují na Pána Boha. V té analýze pokračujeme ještě několika body. Říká se, je to moje vina. A v tvrdém sebeodsuzování a tepání, čím tvrději, tím lépe, vidíme cestu dopředu. A zvláštní je, jak křesťané, věřící lidé, v tom sebeodsuzování pomalu přitvrzují. Víc a víc a víc. A zcela se pak ztrácí skutečnost, že pokání je radostná věc. Hořký věřící člověk, plné kostely, říká se, sedí se jak v autobusu, každý se víceméně stará o sebe. Kdyby mi to neříkali lidé, kteří přicházejí, tak to tu neopakuje. Ale pokračujme. Mohou za to přece ti druzí, že mě praskl balónek, že já nejsem radostný, že já mám potíž. Někdy je to dítě, které se nemělo narodit, někdy je to otec, který mě neměl splodit, nebo oba rodiče, kteří mě vlastně nechtěli, nebo nikdy se mi pořádně nevěnovali, ale a zase odskok k tomu Valentínu, někdy je to partner a někdy je to partnerka. Proč není u nás žádná radost? Proč se nemám důvod smát? Ještě pojďme dál. V církvi frčí označování nevěřících a těch vnějších protivníků za viníka naší schlíplosti. Každý je proti mně.
Byli to komunisti, nemohl jsem studovat. Byli to novináři, vytáhli můj příběh ven a teď to všichni vědí. Je to vláda, která nedokáže zajistit, aby tu byla spravedlnost. Je to parlament, který bere peníze. Já mohl bych... Tedy ten, který může za moji neradostnost, je venku. Je venku. I obyčejní nevěřící jsou viníci mého neštěstí, protože se nechtějí obrátit. Už jsem jim řekl tolikrát svědectví a vlastně nikdo z nich nechce uvěřit. Ti venku za to můžu. Ale to bychom měli být poctiví. Také to tak bývá, že to nejomamnější řešení je najít příčinu svého neštěstí v církvi. Všichni kolem mě jsou mimo. Špatně učí o tom, onom a tamtom. Špatně svoji víru používají. Lékem je samozřejmě pak i do střetu označovat špatnou věrou, útočit, aby to přineslo radost, alespoň v tom, že se člověk prohlásí za toho správného proroka. Ale kdo už to jednou vyzkoušel, ten ví, že ani to prohlášení za to, že já jsem ten správný prorok, člověku radost nepřinese. Za chvíli dojde energie. No a abych byl úplně poctivý, měl by tam být ještě další a další důvod. Našel jsem člověka, který si přede mě sedl a říká, že tak těžko žije. A teď jsem čekal, že vyvalí nějaké to obvinění, ale on řekl, já vlastně nevím. Já už vůbec nevím. Nevím, kdo to udělal, co to udělalo, co za to může, ale nemám žádnou radost. Tak já vždycky a všem těm odrážkám říkám, křesťané nehledají viníky. Jeden ze zásadních základů zdravé církve. Nehledají se viníci. Ani v Bohu, ani ve mně, ani v těch, kteří jsou kolem, ani v nepřátelích se nehledají viníci. Přece to jasně říká Pán Ježíš, že se za ně modlí. Ani v církvi, ani nikde jinde. My jsme lidé, kteří pro Ježíše Krista hledají radost. A já to řeknu ještě jinak, zrají. Dozrávají k radosti. Radost je krásná a zároveň i ošidná. Provedu vás několika českými předložkami, které jsou spojeny s radostí. A nekladu si dnes velké cíle hlubokého zkoumání textu, spíše se pokusím najít cestu dopředu, a ochotně slibuji, že se s každým do hloubky toho textu ponořím, pokud budete osobně chtít. Tak první předložka, která se váže k radosti, je radost z něčeho. Řekneme sykavě, ale je tam z. V knize Kazatel ve 2. kapitole hned v prvních verších, prvních třech verších, jsme četli to, co už jste slyšeli. Tam pokusník říká a ta pisatelka zaznamenává. Nuže, teď to zkusím s radovánkami, s radostí a popřeji si dobrého. Ale hned v zápětí říká, o radosti pak, co to provádíš? Ano. To je způsob, který asi používáme nejčastěji, vychutnat si život bez hranic. Zní to téměř epikurejsky, epikureo ze Sámu učil něčemu podobnému. Bylo to třetí století před Kristem, nebo třetí, čtvrté století před Kristem a datum sepsání knihy Kazatel je také kolem třetího století před Kristem. Kdo ví, čím vším byl autor ovlivněn.
No samozřejmě to nebyl Šalamoun, ten spisovatel. Ale má pravdu, jako Šalamoun. Nejdříve bude štěstí náš testující král zkoumat tak, jak to může udělat úplně každý člověk. Každý člověk si může užívat dobra ve všech podobách. A to je schopen udělat svým způsobem i chudák. Pořád je toho dobra dost. Pořád je člověk vybaven schopností si ho nějak nacházet. Vidět šťastného bezdomovce s krabicí vína, na kterou si obratně vyžebral, to je nejlepší příklad. I ten nejbídnější člověk si nachází důvod radosti. A to je výkřik kazatelky, té ženy, té novinářky, která to sepsala. I dobro je vánek, i dobro je marnost, i radost je pomíjivost. Zároveň, že je to skvělé, je to i absurdní. Je to naprosto absurdní. Projásat se lze i do pekel. Popravdě řečeno, četli jsme, že se pokusník k poznání radosti i prochlastává, prosytí své tělo vínem, skoro jako při křtu se člověk promočí boží milostí, tak tady se nechává prosáknout ten náš pokusník vínem. On sám dobře dokonce dopředu ví, že to je nemoudré a že si zničí nejenom játra, ale přesto to udělá. Ano, dobro, radost a smích, i to samo víno je pomíjivé, je to vánek. Ale není to zlé, jak by si někdy úzkoprsý karatel mohl dovolit tvrdit. Nesmát se, neradovat, nevěřit v dobro, nedotknout se třeba i alkoholického nápoje, to není poselstvím knihy Kazatel. A také to není rázem bezbožnost, užívat si radost, smích či víno. Apoštolé dodávají vtipně a moudře. Opojení duchem je o mnoho bezpečnější, nežli opojení tím vínem. A neopíjejte se vínem, němž to je prostopášnost, ale naplněni buďte Duchem Svatým. Radost z věcí, stavu, pocitu je potřebná, dobrá a skvělá. Hledáme ji všichni, ale nemůžeme z ní žít. Tak to bylo to první. Radost z něčeho je krásná, ale žít pro tu pomíjivost, pro tu absurdnost se z ní nedá. Hnala by nás do pasti požitkářů, kteří si pak říkají, jo, je to dobrý, je to dobrý, je to dobrý. A oni už dobře vědí, že to dobré není. Tak proto mám další předložku, radost nad něčím. Tentokrát budu otevírat novozákonní text, a to Matoušovo evangelium v kapitole, kde se popisují podobenství. Matoušovo evangelium, 13. kapitola, ve 44. verši, je tam napsáno toto slovo. Království nebeské je jako poklad ukrytý v poli, který někdo najde a skryje. S radosti nad tím jde, prodá všecko, co má a koupí to pole. Podobně to vyznívá ve slovech Pána Ježíše v jiném evangeliu. Tak bude v nebi větší radost nad jedním hříšníkem, který činí pokání, než nad 99 spravedlivými, kteří pokání nepotřebují. To je zase Lukáš 15.7. Nebo později hned o tři verše dále. Právě tak je radost nad, před anděli. 15.10. To je radost naděje. Proč? No protože ten nálezce ještě nemá ten poklad vykopaný. Je to radost společná. Protože když je něco v nebi,
tak to není přímo vidět. Radost v nebi je hezká, ale co z toho máš, že? Radost z pokladu, který tam někde je, je taky krásná, ale co kdyby? Je to radost z naděje. Je to hřejivá, ale zatím nám všem stajená radost. Radost v nebi, no, radost nad něčím, to je radost jakoby z jiného světa. Ale tahle radost není tak pošetilá, jako ta radost z knihy Kazatel. Nepřechází jí přídech absurdity, schází ji naopak. Je to radost motivační, je to radost, která nás zvedá, která nám dává naději, která nás vede k přemýšlení, k činnosti. No tak to zkus, no tak seber všechny peníze, kup to pole z radosti nad tím, že tam někde ten poklad je, to zkus. Je to radost, kterou můžeme mít nad prvními krůčky druhých, nad tím, že se jim něco povedlo. Je to radost, kterou nevlastníme, kterou nezničíme svými karnevaly a nezřízeným vlastnictvím. Co myslím tím zničením, tím bujarým veselím, tím karnevalem, řeknu to příkladem. Mezi svátečními svitky knih staré smlouvy naší Bible je kniha Ester. Je to kniha, která dává smysl nejbližšímu svátku, který máme před sebou, nejbližšímu židovskému svátku, plnému karnevalu a opilství. Začne se večer 20. března tohoto roku a běží do večera 21. března tohoto roku, 14. den měsíce Adaru. A v té knize Ester se tento svátek nejen ustavuje, ale také i provází. Je to kniha, v níž je symbolicky 12krát řeč o lidské radosti. Jenže ta lidská radost, 12krát zmíněná, se změní v masakr pomsty nad nepřáteli, a co kdyby jenom nad těmi tedy, kteří chtěli způsobit židům bolest, ale také i nad jejich rodinami. Totální masakr. Ale nemusím chodit daleko, stačí kocovina po alkoholické noci. Tak se dá zničit radost. Nemusí to být masakr. Radost nad druhými není takhle zranitelná. Ona je mimo nás. Čerpáme ji při každé zprávě, že se někomu povedla alespoň jedna dobrá věc. Je dobré se téhleté radosti nad něčím učit a nemařit ji pelinkem, nebořit vztekle bábovičky všech ostatních na pískovišti, nepráskat druhým balónky. To neznamená nekriticky chválit všechno a mazat med kolem pusy politikům, bohatým či chudým. Ne, za všechno se dá pochválit, ale za něco ano. A to je ta radost nad dobrým. A podobně je to v církvi. Za pár neděl budeme volit staršovstvo sboru. Apoštol v tu chvíli radí. Poslouchejte ty, kteří vás vedou, a podřizujte se jim, protože oni bdí nad vámi a budou se za vás zodpovídat. Ať to mohou činit s radostí a ne s nářkem. To by vám nebylo na prospěch. Tak poprvé to byla radost z něčeho, taková ta radost živelná, kterou hledáme a k níž se někdy projásáváváme, někdy nešťastně, ona vyprchá. A tu je radost nad něčím, co nás přesahuje, co není naše, radost, kterou se můžeme učit. Zcela plánovitě. A ta poslední předložka, jenom obrácený
pohled na ten začátek je z radosti nebo pro radost. Naposled vás zavedu ke zdroji radosti. Tentokrát otevřu zase evangelium, ale Janovo pro změnu, kde v Janově evangeliu v 15. kapitole ve 4. verši a pak v 9. až 11. a to tam mám, je toto slovo. Zůstaňte ve mně a já ve vás. Zůstaňte v mé lásce. Zachováte-li má přikázání, zůstanete v mé lásce, jako já zachovávám přikázání svého Otce a zůstávám v jeho lásce. To jsem vám pověděl, aby moje radost byla ve vás a vaše radost, aby byla plná. To je radost, která má zdroj úplně někde jinde. Není v nebi, protože i nebe je stvořením. Jejím zdrojem nejsou stvořené osobnosti, byť andělské. Ale pramen téhle radosti je sdílený s Kristem, u něhož vyznáváme, že není stvořený, ale zrozený. Proto křtíme. Proto namáčíme člověka do Krista. Či lidskou existenci znamenáme jménem Kristovým. Proto, protože tady je zdroj radosti. Z radosti pak člověk může žít. To je ono spoluvědomí, nebo svědomí, jak to řeknete jinak. To je spoluvědomí radosti. On má radost, my máme radost. Ve slabikáři bývávalo máma má maso. Vzpomínám si to. Dnes to vůbec není taková radost, ale v době, kdy jsme měli maso jednou týdně, nebo možná ani to ne, to mohl být zdroj radosti. Ale on má radost. V tuhle chvíli jdeme výš. Náš Pán má radost a i my máme radost. Mám v knihovně knížku Probíhejte Jeruzalém a sviťte. Jsou to kázání Jiřího Reinsberga, kněze, který sloužil u Panny Marie před Týnem, ten chrám, který kdysi býval husitský, dneska je katolický, je na něm jak Panna Maria, tak je tam také i zlacený kalich pro připomínku toho, že tam bývával husitský biskup. A tomuhle tomu Jiřímu Reinsbergovi dopřál Pán Bůh, aby tam byl dlouhá léta. A u tohoto Jiřího Reinsberga se obrátil z těch známějších lidí například Tomáš Halík, anebo také i biskup Radkovský, matematici, psychologové. Říkávalo se, pojďte k Týnu, pojďte k Reinsbergovi nechat se urazit. Reinsberg byl hubatý kazatel, neskutečný. Však ani kázání o radosti si vám nedovolím přečíst. Je děsně hubaté. Napsal mi v roce 98 na Prahu Nového roku 99. Milý bratře Danieli, první číslo gratulace patří vám. My jsme se totiž seznámili v jedné chvíli, kdy Jiří Reinsberg dělal s ostatními, s Ivanem Klímou a s dalšími, dělal porotce v takové soutěži humoru, křesťanského humoru. A já jsem tehdy potřeboval dostat, a to je vždycky problém, tyhle ty lidi nějakým způsobem z Prahy do Náchoda. Ono je problém dostat je i z Prahy do Litomyšle. Vždycky musíme jít s pány učiteli a přemlouvat je na místě, aby se vydali na venkov a z té krásné Prahy přijeli povzbudit naše venkovské duše. A tak jsem si půjčil od jednoho bratra v Náchodě, a to byla novinka tehdy, takový ten van, takovéto auto pro 8 lidí. Jenže jsem netušil, že milý bratr si tohleto auto pro 8 lidí koupil od člověka, který z něho vymontoval topení. A byla zima. A já jsem jel pro tyto staré pány do Prahy.
A po cestě z Prahy jsem šílel hrůzou, protože jsem tušil, že mi v tom autě nastydnou. A Jiří Reinsberg povídá, že mu říká, vám je asi zima, že jo? A on mi říká, ale chlapče, mě zima není, já mám obě dvě kolena železný, víš? On byl malý, brýlatý, silné brýle a mluvil tímhletím stylem. A kdykoliv mohl, tak mě vyvedl z míry. Proč to říkám? Protože to je člověk, z něhož čišel, že žije z radosti. Probíhejte Jeruzalém a svěťte. A o nic více nestarejte. Jen svěťte. Jen dávejte prostor tomu, co má Pán Bůh. Protože jeho radost je plná, jak se to tam hezky o tom textu. Jeho radost je plná. A naše radost může být tedy také plná. Když se řekne, že je něco plného, tak je tam vždycky v tom hebrejském myšlení něco, co přetéká, co je i pro druhé. Však to platí i o Kristu Pánu. Z jeho plnosti jsme byli obdarováni my všichni milostí za milostí. A proto se nemusíme nějakým způsobem snažit o radost. Když jsme si říkali, radost z něčeho hledat, to může být ošitné, je v tom i kus absurdity. Pak jsme si říkali, učme se radosti nad něčím. Ale teď vás vedu k tomu, že je někde plná radost a že z té radosti my můžeme žít pro druhé. Tak nemáme chodit po světě s nakyslým ksichtem, podivného úsměvu, tenhle ten je krásný a přemáhající. Nejsme hledači radosti pro sebe sama. Nehledáme radosti, které by bylo možno dosáhnout za každou cenu. Nežijeme ani jen z radosti nebe nad prospěchem druhým, ale naše radost je v Ježíši Kristu, kterému patříme, s ním zůstáváme, on v nás a my v něm. A věřte mi, není třeba dělat nic jiného, jen tu radost trousit kolem sebe. Přestat se vztekat, obvinovat druhé. Jen tu radost, kterou máme z nebe, trousit kolem sebe. Lidé ji pak nacházejí a ještě jednu věc vám řeknu, ten zlý se třese. Není třeba nic jiného. Všemohoucí Bože, děkujeme ti za to, že jsi zdrojem naší radosti, a to radosti přemáhající, radosti plné. Radosti, která je větší než všechny naše bolesti a která má pro každého z nás lék. Pokorně tě prosíme, abychom i po svém městě nebo po městech, kde žijeme, dovedli prostě šířit jen tu radost svou přítomností, svým postojem k životu. Dej nám tu milost. Proveď touhle silou také i Janu do Indie. A proveď každého z nás do dalšího týdne, který nás čeká. O to tě prosíme, nebeský Otče, pro Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. Pojďte zpívat písničku, která to ještě opakuje, je to vlastně také modlitba. Mne zajmi, Pane můj. Kdybyste ji hledali v zeleném zpěvníku, tak s číslem 282.
Velice vám děkuji, sestry, za doprovod, vám za trpělivost. Matyáši, prosím tě, pojď říci všecko podstatné k dnešní neděli i k tomu týdnu, který je před námi. Tak, dobré dopoledne. Dnes nás čeká nabitý program. Prvním bodem programu, na který se všichni těšíme, je, že si vyvětráme, potom se společně naobědváme, pak si dáme společně kávu a pak si dáme členské shromáždění. Členské shromáždění začne ve 12.30, ten čas si prosím pamatujte zvlášť vy, pokud byste odbíhali někam na jídlo jinam. Nicméně pravděpodobně jste prohloupili, protože vařila Eva a máme krásný guláš. Tak to je k programu, který... To jo, to bude. To bude. Já jenom slyšel ty čísla těch kil masa, který v tom jsou, a to mě velice potěšilo. Tak tohle to je program, který nás čeká tady v Novém kostele. Ale dnes ještě se koná také bohoslužba ve Svitavách, a to ve 4 hodiny ve fabrice. Tak, pojďme se podívat na ten následující týden. V pondělí se setkává klub Hobbit a také klub Up. V úterý pak biblická hodina v 6 hodin, ve čtvrtek se svitavští sejdou také k biblické hodině o 17:30. A pak v pátek se setká Samorost ve 3 hodiny a klub Up o 17:30. No a pak nás v neděli čeká opět bohoslužba v 9:30 a kázat tentokrát bude David Beňa. Daniel Kvasnička slouží v Proseči. Tak, když jsme se bavili o společném obědu, máme hned rovnou v těchto oznámeních ještě další dvě pozvánky na společný oběd. Ta první, tak to je společný oběd ve Lhotě. Valašský sbor nás totiž zve, tak jako oni byli pozváni sem, naopak my jsme teď zváni tam, tak prosím, pokud máte kdo zájem vyrazit tam, tak se napište na nástěnce, je seznam, zapište tam prosím své jméno. To je 24.2. tenhle společný oběd. A pak další společný oběd je 24.3. To bude totiž výroční členské shromáždění. Takže to si taky pište do diářů, počítejte s tím, protože tam se budou dít další podstatná rozhodnutí, například o sestavě staršostva, také se tam bude probírat výroční zpráva a také rozpočet sboru. Tak, teď ještě zmíním výzvu k sepsání dalšího projektu pro naši tříletou podporu v oblasti misie. Máme zatím jeden projekt, který se uchází o naši podporu, a bylo by dobré, kdyby do hlasování přibyl aspoň nějaký další. Tak přemýšlejte, kde by byl prostor pro misi, jaký projekt bychom mohli podpořit. Sepište, staňte si garanty a peníze můžou na tento projekt plynout z našeho sboru. Tak to mám z oznámení vše. Řekněte, jestli ještě něco je potřeba dodat. Nevypadá to. Tak já vám jenom prozradím, kdo má narozeniny. Seznam není úplně krátký, takže myslete na tyto. Honza Bubeníček, Eunika Pechancová, Michaela Márová a Jonáš Kašický. Ti všichni slaví narozeniny, tak na ně myslete ve svých modlitbách, přimlouvejte se za ně. A je to vše, předávám slovo zpět. Matyáš to hezky řekl, já, protože asi bude na mě komunikace s Lhotskými, Martinu Šrámkovi bych měl říct před příští nedělí, jak je to s počtem obědů, tedy s počtem těch, kteří s námi pojedou na Lhotu. Tady kazatele zatím domlouváme, rád bych vám sem získal kazatele s Chrudimi, abyste měli hezkou neděli, ale kdo pojede s námi, bude muset vydržet moje kázání, ale bude mít určitě onen dobrý oběd. To znamená, prosím, do příští soboty mailem i na moji adresu
dejte mi vědět, pokud s námi pojedete. Tak, pokud to je všechno, tak děkuji moc za spolupráci, zvláště dnes zvukařům, kteří snesli moje praskání. Pojďte zpívat písničku a vyprosit si požehnání. Písničku, která zpívá o Boží ruce, z níž bereme nejen tu radost. V zelené knížce s číslem 306. Teď slovo na cestu. Nakonec, bratři a řekněme i sestry, žijte v radosti. Napravujte své nedostatky. Povzbuzujte se. Buďte jednomyslní, pokojní a Bůh lásky a pokoje bude s vámi. Pozdravte jedni druhé svatým políbením. Pozdravují vás všichni bratři. A apoštol dodává: milost našeho Pána Ježíše Krista a láska Boží a přítomnost Ducha Svatého, ať je se všemi.